Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma, jak se podívat z jiného úhlu na tu naší cestu. Protože spousta z vás píše, že nějakým způsobem na sobě pracujete a pořád máte pocit, že ten výsledek není trvalý, není stabilní a máte pocit, že vás to neustále vrací tam, kde nechcete být. O tom bude dnešní povídání, které jsem si pro vás připravila při prvním pondělku, který následuje po prvním adventu. A stejně tak doufám, že pro vás budou zajímavá i témata, která budu vysílat vždycky každé pondělí po adventní neděli. To znamená, že se uvidíme ještě kromě dneška dvakrát do Vánoc a pak 25. prosince, protože poslední advent nám letos vyšel na Štědrý den. Věřím, že ta vysílání pro vás budou přínosná, protože jsou to témata, o která jste si nejvíce psali a která zřejmě z vašeho pohledu s vámi teď aktuálně rezonují anebo jsou pro vás živá. Takže ještě jednou vás vítám na dnešním živém vysílání. Počkám, až se všichni připojíte, napíšete mi do komentářů, že mě slyšíte a že mě vidíte, i když to není až tolik podstatné jako to první. Začala bych s tématem, na které se docela těším, protože i já na té mojí cestě jsem v určitých chvílích tak nějak kolísala a myslím, že se to děje naprosto každému. A komu ne, ten kecá. Takže ještě jednou vás vítám při pondělním odpoledni a vrhneme se na to. Já bych vám ještě na úvod chtěla říct, že na konci vysílání vám povím pár věcí, které se týkají projektu Detoxikuj život. To znamená, pokud vás zajímá, jak to bude příští rok se seminářema, s přednáškama, s knížkama, co se chystá a tak dále, tak počkejte na závěr vysílání. A potom vám samozřejmě ještě v úplném závěru řeknu takovou výzvu, které, jak doufám, se rádi zúčastníte. Takže ještě jednou krásné odpoledne. Veskrze, když na sobě pracujeme, když nějakým způsobem máme pocit, že jsme na té cestě a že děláme různé konkrétní specifické kroky k tomu, abychom se cítili lépe, tak logicky máme pocit, že bychom se měli cítit lépe. Protože tomu dáváme nějakou energii, dáváme tomu nějaké soustředění a o to víc nás mrzí, když potom z té cesty jakoby sejdeme nebo uklouzneme a spadneme až na zem, imaginárně řečeno, a nevíme, proč bychom to teda měli nějak dál dělat, když máme pocit, že jsme úplně nemožní a nejde nám to. Stejně tak pro nás může být nepříjemné, když začneme na sobě pracovat a vidíme první výsledky, ale spolu s nimi ruku v ruce přichází i věci, které jsme vůbec nečekali. To znamená, že se mění nějaké věci, u kterých bychom byli rádi, kdyby se vůbec neměnily. A nechce se nám moc pochopit, anebo spíš přijmout ta jejich soustažnost a nechce se nám moc přijmout to jejich propojení. To znamená, než bychom lidově řečeno přišli o něco, co nám už neslouží a co by tam nějak tak v tom našem životě asi nemělo být, tak se zastavíme a zůstaneme radši v neprospěšných podmínkách zase nějakou dobu, když niterně cítíme, že nás to pudí někam jinam a že si přejeme něco jiného. Z mého pohledu ta hlavní věc, která nás vlastně brzdí a která nám jakoby nedává takovou tu jistotu v tom našem vlastním středu, je, že jsme všichni vtaženi do iluze naší mysli. To znamená, že my tak úplně nevíme, kdo jsme. A žijeme iluzi naší mysli, kterou podporuje velmi hojně naše ego, a přináší nám to neustále a neustále utrpení a trápení. A je to o tom, že ta identita, kterou my si o sobě tvoříme, je vlastně spojená s něčím. Ta naše sebeúcta, sebehodnota, zkrátka tady ty věci, které bychom měli mít přirozeně a které pramení z naší podstaty, z naší bytostné podstaty, my podporujeme nějakými fiktivními, vymyšlenými příběhy,
které vlastně nebo díky jimž jakoby tu sebehodnotu anebo sebeúctu máme, ale přitom ta pravá realita je úplně jinde. Ta je o tom, že pokud my v těch příbězích hrajeme špatné role anebo někdo se v nich zachová jinak, než jsme očekávali, tak zjišťujeme, že vlastně žádnou sebeúctu ani sebehodnotu nemáme. A máme pak pocit, že se za ní musíme pinožit, že ji musíme budovat, že musíme něco dokázat. Zkrátka máme pocit, že musíme něco udělat, abychom ji měli, abychom ji získali, abychom se mohli cítit lépe. A toto možná je ten obrovský omyl, díky kterému tolik lidí zbytečně a každodenně žije v nějakém trápení anebo v nějakých problémech. Buď tu naši identitu spojujeme s plusovými věcmi, to znamená s tvrzeními, která pro nás v našich očích jsou plusová, která plusově potvrzují naše programy, které máme v naší mysli nahrané. Například, jsem dobrá matka, jsem profesionál ve svém oboru, jsem dobrý na badminton, jsem nejlepší fotbalista v družstvu a tak dále a tak dále. Nebo spojujeme tu naši identitu, nebo spíš tu naši fiktivní identitu s mínusovými rysy. To znamená, ty mínusové rysy jsou úplně stejně nahrány do toho našeho podvědomí formou nějakých programů, které jsme získali v průběhu našeho raného života. A to je například, že stojím za nic, nestojím za nic, nebo mám pocity méněcenosti, jsem ošklivá, nic nikdy nedokážu, nemůžu dospět do žádného cíle, na to nemám a tak dále. Je úplně jedno, z toho primitivního pohledu, v jaké té fázi jste, jestli vaši identitu spojujete s těmi plusovými rysy, anebo jestli vaši identitu spojujete s těmi mínusovými rysy. Pokud totiž děláte jedno nebo druhý, tak to znamená jediné. A to je, že to vaše sebepřijetí, které by mělo být normální a přirozené, je podmíněné. A ve chvíli, kdy je podmíněné, tak jste se ocitli ve slepé uličce a zkrátka se necítíte dobře, protože byť jste součástí nějakého vámi utvořeného fiktivního příběhu, tak vy jako duše tady uvnitř velmi dobře vnímáte, že to je jenom příběh, že to je jenom kulisa, že to je jenom příběh, ať už pro okolí, nebo pro vás samotné, nebo pro ty nejbližší, to je jedno. Ale ta duše to ví. A ve chvíli, kdy ta duše to ví, že to vaše sebepřijetí je podmíněné, to znamená, že vy se nepřijímáte tak, jak jste, ale tak, jak se chcete vidět, tak se děje to, že v tom nemůžete najít ten svůj vnitřní klid. Nejste identičtí, nejste autentičtí. A mnoho lidí, když je v tomto bodě, tak ani neumí poznat, že to je ten bod, protože o tom se nemluví, to nás nikdo neučil. Takže my vlastně jsme v nějakém fiktivním omylu, který je náš příběh, který je naším životním příběhem a myslíme si, že jsme to my a nedokážeme poznat, že to tak není. Od toho se potom odvíjí vaše neustálé dotazy, že nevíte, kdo vlastně jste a jaký máte záměr, protože byť si myslíte, že máte perfektní vztah, dobrou práci, jste profesionály ve svém oboru, máte dobrý plat, tak to neznamená, že to jste vy. To je ten příběh, který o sobě vyprávíte, to je ten příběh, kterému věříte. Stejně tak, pokud si myslíte, že jste k ničemu, že jste nic nedokázali, že nikdy nebudete nic mít, že nikdy se vám nic nepovede, že se nikdy nic nenaučíte, tak to je úplně stejný. Z toho prvního příběhu můžete mít trochu lepší pocity, ale jenom dočasně. Každopádně oba dva příběhy svědčí o tom, že jde o podmíněné sebepřijetí. Tam, kde je podmínka, nemůže být pravé sebepřijetí. Tam nemůže klíčit ani ta pravá láska. Ta taky, pokud je podmínečná, což v mnoha a v mnoha vztazích je, tak nemůže dlouhodobě dobře klíčit. Nemůže prosperovat. Jak poznáte, že je to váš případ? Jak poznáte,
že to, co si myslíte, že teď nějakým způsobem je váš životní příběh, je fiktivní příběh. Jak poznáte, že byste se nad tím měli zamyslet? Tak takové hlavní dvě věci, podle kterých to poznáte, jsou poměrně jednoduše detekovatelné. Jo? Ta první věc je, že je třeba si uvědomit, že pokud přemýšlíte nad tím, že jste v něčem horší než druzí lidé, to znamená, že se ponižujete, tak jste ve fiktivním příběhu, který je negativní. Pokud přemýšlíte o tom, že jste v něčem lepší než jiní lidé, tak jste v tom samém podmíněném příběhu, akorát s plusovými rysy. Jde o to, že to pochopení té pravé identity, z které potom můžete bytostně nechat proudit tu energii a vlastně žít to, co chcete, tak ta je o tom, že opravdu se přijímáte tak, jak jste. V té energii tak se děje to, že neexistuje, aby někdo byl výš nebo níž. Vy můžete teďko ukazovat a poukazovat na to, že spousta lidí, někdo se chová lépe, někdo hůře a že to není možný, že všichni jsou stejní. Ale já netvrdím, že všechny příběhy jsou stejné. Já jenom tvrdím, že všichni my, jako bytosti, jako by to klubko té energie, která nás tvoří, jsme v jedné rovině. Jsme živé bytosti, jsme lidé. Neexistuje takhle a neexistuje takhle. Já si vždycky vzpomenu, když bych měla říct příklad, já vám ho za chvíli řeknu, na tu pohádku, na Pyšnou princeznu, na toho Švece, který měl pocit, že v lepších šatech pak už nemůže dělat horší věci. A já vám chci říct tady tu věc hlavně proto, že pokud nepochopíme, že ta pravá podstata je dokonalá tak, jak je, a že nemusí být v tom příběhu ani perfektní, ani špatná, anebo se může i proměňovat, tak se neposuneme dál k tomu, abychom nasměrovali naší pozornost sami k sobě. Budeme pořád hovořit o někom fiktivním, o někom, koho vidíme, o někom, kdo si myslíme, že jsme my, ale nebudeme to my. A to je obrovský rozdíl. Víte, když přijde ten pocit takového toho mentálního vyvyšování, když například někdo si řekne, teď jsem v práci nejlepší, nebo teď jsem v družstvu nejlepší, myslím v nějakém sportovním družstvu, nebo tohle mi jde nejlíp, a jakoby se dívá úkosem na jiné lidi, nebo když někdo potřebuje zvyšovat svou sebeúctu a sebepřijetí způsobem, že například se vysmívá někomu, kdo je opilý na ulici a myslí si, že to je jeho vina, protože se tam opíjí a válí se v alkoholu místo, aby něco dělal. Zkrátka, jakákoliv vaše myšlenka, která je vedena směrem, že někdo je lepší a někdo horší než vy, nesvědčí o tom, že jste v té pravé a vlastní a jediné identické identitě. Šáhneme si do svědomí. Komu se toto dělo, anebo komu se to ještě děje. Víte, ono jde o to, že ve chvíli, kdy se člověk začne vyvyšovat, anebo před někým ponižovat, je to úplně jedno, ať už ta energie je do plusu nebo do minusu, je to zkrátka energie mimo rovnováhu a mimo tu realitu, která je pro vás důležitá, pokud opravdu chcete hledat potenci vlastního tvoření, tak jde o to, že ona nabaluje na sebe další věci, které chce naše skrytá část v egu. Jo? To znamená srovnávání, soutěžení a z toho pramenící stres. Já vždycky říkám, tato 3S jsou opravdu začátkem a koncem mnoha a mnoha, mnoha našich trápení. Protože ve chvíli, kdy si budete myslet, že stojíte za nic, se začnete srovnávat. Už jste začali, protože říkáte, že vy jste za nic, že vy stojíte za nic, to znamená někdo to má jinak. To samý, když budete říkat, že jste v něčem nejlepší, tak se srovnáváte a uvrhnete se do nekonečné spirály, která nikdy nekončí a jejímž pohonem je energie ega. To znamená, že se budete srovnávat, budete s těmi lidmi potají anebo i veřejně, to je jedno, soutěžit a uvrhnete svou duši
do pocitu naprosté utlačenosti a obrovského stresu, který ve vás roste, aniž byste si to uvědomili v honbě za vlastně něčím fiktivním, co je součástí vašeho fiktivního příběhu. Já doufám, že jsem srozumitelná, jo? Protože toto téma mi přijde velmi, velmi důležitý a velmi podstatný, pokud člověk opravdu chce pochopit tu podstatu. Když se nad tím zamyslíte, tak spousta těch fiktivních příběhů, které si vymýšlíme sami o sobě a které o sobě vyprávíme a kterým i sami věříme a které podněcujeme právě různými těmi srovnáními, soutěžemi a tak dále, je tady proto, že my máme v sobě obrovský strach. Jo? Ten strach je z toho, že ten příběh o nás samých, ten skutečný příběh, před kterým zavíráme oči, leckdy i my sami, bude odhalen. A my se snažíme, aby odhalen nebyl, protože se nám jakoby líbí ten, který o sobě vyprávíme, buď ten špatný z role oběti, anebo ten dobrý z role toho piedestalu. A nechceme pochopit, že ani jedno nám nesvědčí, protože tím, že se bojíme, že bude odhalena naše pravá identita, a nebo se nemusíme ani bát, nebo ani nevíme, že tam někde ukrytá je a proto nemůžeme najít to životní poslání, proto nechápeme, kdo jsme a co nás vlastně baví. Tak se děje to, že chceme kontrolovat všechny lidi a situace kolem nás. A schováváme to za roušku lásky, schováváme to pod roušku obav o někoho blízkého a děláme věci, které nejsou přínosné ani pro nás a ani pro ty lidi, kteří musí. To znamená, že máme nějakým způsobem ten náš postoj, ten náš zkostnatělý postoj v naší mysli přehodnotit a máme vlastně stejnou věc se naučit používat jiným způsobem. Já si vybavuju příběh mojí minulé sousedky, která měla něco s ramenem a dostalo se to do takové fáze, že vlastně, když se chtěla otočit a nebo když potřebovala třeba si něco podat nebo něco zvednout, tak jí to rameno bolelo. A bolelo jí víc a víc a ona vlastně byla omezena v tom pohybu a ona potom vlastně tím druhým ramenem kompenzovala to první rameno, jo? To znamená, snažila se na něj dát víc váhy a snažila se nějakým způsobem naprosto jinými úchopy zvládnout tu situaci, protože to rameno jí aktuálně bolelo a nebylo k použití tak, jak byla zvyklá. A říkala, že první týdny to extrémně omezovalo, než přišla na ten způsob, jak používat ty ostatní svalové skupiny a ostatní možnosti tak, aby to šlo. A úplně stejně se můžete podívat na to, jak to je v té naší mysli. My potřebujeme se tento nástroj, kterým naše mysl prostě je, naučit používat naprosto odlišným způsobem, než nám byl vštěpován a než jsme se učili od malička. Proto je ta cesta složitá, ale proto neznamená, že je složitá, že bude neradostná, že musí být plná utrpení. Ano, je složitá, ano, může být dlouhá, ale nemusí být plná utrpení. Jo? Stačí pochopit, že se snažíme používat stejné odlišným způsobem. A ve chvíli, kdy to začneme dělat, tak ve velmi rychlém a velmi krátkém časovém sledu uvidíme, že naše reakce na stejné situace jsou úplně jiné. Ve chvíli, kdy my pochopíme, že nepotřebujeme se ani ponižovat, ani vyvyšovat, kdy pochopíme, že jsme součástí jedné společné stejné energie a je jenom na nás, jestli začneme tvořit tímto směrem nebo tímto směrem fiktivní příběh, anebo ne, a zůstaneme tady, kde máme být, se začnou dít obrovské věci. Jo? To znamená, například je někdo, kdo je velmi výbušný.
může být dominantní a výbušný a takový člověk na sobě začne pracovat. Můžu říct o jednom klientovi zcela anonymně, že mi říkal, že je výbušný, že zkrátka ve chvíli, kdy třeba mu někdo oponuje, tak on ho dokáže i urazit a křičet nějaká sprostá slova. Pak si to sice uvědomí, ale samozřejmě už nějakou škodu napáchá v tom vztahu. A teď si představte, že se takhle choval ke svému bratrovi a choval se tak do těch 35 let, než začal se sebou něco dělat. No a on měl pocit, že ty jeho pokroky, kdy se navracel sám k sobě, jsou minimální. Nebyl moc spokojen a pořád říkal, že chce další cvičení a zase kousek ušel a zase nebyl úplně spokojen. A pak jednoho dne potkal toho svého bratra. Bylo to někde na fotbalovém zápase, kde měli každý úplně odlišný názor. A teď ten bratr mu to vpálil a teď čekal jakoby ten přísun toho, na co byl zvyklý 35 let. A ten klient to úplně přešel. On se jakoby nadechl a přešel to a dovedl normálně říct, jo, takhle se na to jde taky podívat. A tam tehdy na té lavičce na tom fotbalovém stadionu zjistil, jak obrovský kus ušel, když ten bratr s otevřenou pusou mu říkal, co se ti stalo a vlastně nemohl pochopit, že to jeho chování je takto odlišné. A my velmi často, když na sobě pracujeme, tak ty změny nevidíme a vidí je často ti lidé kolem nás, kteří vlastně reagují potom i na nás jinak. My reagujeme jinak na ně a dovedeme vytvářet mnohem prospěšnější prostředí. No, ale abych neutekla od tématu té identity. My často, když o sobě hovoříme, tak třeba říkáme, jsem naštvaná, nebo jsem smutná, nebo jsem šťastná, nebo jsem zklamaná. A nechápeme, že tímto opět zcela nehorázně hýbáme s naší identitou směrem, který není pravý, který není reálný. Vy nejste zklamaní, vy nejste smutní, vy nejste naštvaní. Vy se můžete tak jen cítit. Jo, já můžu říct, že se cítím smutná, nebo že cítím zklamání, nebo že cítím vztek, ale nejsem to já. Není to vaše podstata. Pokud několikrát za den budete za slovíčko já jsem, což je obrovsky silná nosná energie, která svědčí o vás tady uvnitř, ne o vás, jak jste si sebe vysnili o tom příběhu, ale o vás. Pokud v této energii budete říkat já jsem tohle, já jsem tohle, tak se bude dít to, že ten váš příběh je přiživován a ta vaše identita je vlastně lámána do těchto stavů. Zkuste si sami říct, jak zní ten rozdíl, když řeknete, já jsem zklamaná. Já jsem zklamaná. A nebo když řeknete, cítím dneska zklamání. Cítíte ten obrovský rozdíl? To zklamání je něco, na co vy se můžete podívat, jakoby zpovzdálí. Vy to můžete od sebe odstrčit. Vy můžete cítit vztek, vy můžete cítit zklamání, vy můžete cítit radost, tu si můžete naopak přisouvat k sobě, ale nejste to vy. Vy jako vy jste jedna dokonalá energie, která oživuje vaše tělo. Není to tak, že vaše tělo je váš život. Je to tak, že vy oživujete svoje tělo a vy tvoříte svůj život. Ve chvíli, kdy pochopíte, že za tím slůvkem já se schovává chumel energie, který máme každý nějakým způsobem stejný, který je v rovině, je to chumel energie. Pojďme si to říct, pojďme si to vysvětlit. Je to koule. Ta koule je třeba žlutá, nebo si řekněte jinou barvu, to je jedno. A ta koule, když prostě přijde sem, tak oživí to naše tělo a my teď děláme, že jsme to my a já můžu říkat, já jsem Bára, já jsem maminka, já jsem tohle. Primárně já jako já jsem energie, která přišla do mého těla a může vytvářet příběhy o mateřství, o lásce, o partnerství, ale může vytvářet i příběhy o zklamání, o vzteku, o naštvání, o závisti, o žárlivosti, to je jedno.
A když pochopíte, z jaké té podstaty vy jste přišli a jaká ta podstata vás vlastně utváří, tak stejně tak porozumíte tomu, proč nelze říkat já jsem to a já jsem ono. Protože to, co jste vy, je jasně daný. To je proud láskyplné dokonalé energie. To, co říkáte, že jste, je fiktivní příběh, který o sobě vyprávíte. Pokud s tím přestanete, tak jenom tímto krokem se váš život posune úplně někam jinam. Já bych dneska pro vás měla takové jedno cvičení a pak takovou výzvu. A doufám, že se budete chtít zúčastnit, protože kdy jindy, než v předvánočním čase, když už teda, nemůžu říct kdykoliv, by lidé měli zkusit něco, co může zlepšit nejen jejich prociťování přítomného okamžiku, ale i prociťování a pociťování těch ostatních. To první cvičení je jednoduchý. Vezmete si papír a tušku, nebo si zapnete klávesnici u počítače a napište si seznam toho, co jste v životě chtěli vyzkoušet a nevyzkoušeli jste to. Napište si seznam toho, co jste chtěli vyzkoušet. Cestovat, skočit bungee jumping, pilotovat letadlo, nevím, naučit se řídit, poprvé vyrazit mezi lidi, pokud někdo žije sám v nějaké sociální fobii. Znám spoustu lidí, kteří mají různá trápení. To znamená, pro každého je to, co bych chtěl zkusit, něčím úplně jiným. Napište si ten váš seznam a pořádně si ho pročtěte. A napište si vedle těch vět, proč jste to ještě neskusili a sledujte, co se tam bude objevovat. V mnoha a v mnoha případech to bude strach z vaší reakce, z něčí reakce, z toho, že se něco změní, z toho, že se to nepovede. A pokud tam nebude strach, tak ho budete schovávat za jiné komponenty. To znamená, že tam bude třeba, že na to nemáte peníze. I když moc dobře víte, že třeba za alkohol nebo džusy nebo kouření utratíte mnohem více za měsíc, než kdybyste si pořídili tu danou věc. A pokud se nad tím člověk zamyslí, pokud to pochopí, tak pochopí, kam ho táhne jeho identita. Pochopí, co by dělat měl. Protože to, co jste zkusit chtěli nebo chcete, ale z nějakého důvodu to pořád odkládáte, je to, co vás dovede k vám samotným. Nemusí to být zrovna, že až tu činnost budete dělat, že si řeknete, wow, to je ono. Ale můžete na té cestě k tomu, abyste tu činnost zkusili, někoho potkat, někoho uvidět, něco si přečíst. Zkrátka seberete indicii, která vás dovede. Dovede vás víc k vám, víc do toho nitra. A to je na té cestě k nalezení poslání zásadní. Najít svůj střed. Nalézt sebe sama, vědět, kdo jsem, vědět, za co jsem se schovával nebo schovávala a začít s tím něco dělat. No, další věc, která na této cestě je důležitá, je úplně jednoduše si položit otázku, kdo jsem. Jo? Protože jakmile si řeknete, kdo já jsem, a teď budete říkat z racionálních hledisek různé odpovědi, já jsem ten a já jsem onen, já mám to a já mám ono, tak pochopíte, jak daleko jste byli sami od sebe. Protože vy opravdu primárně nejste všechno to, co máte, co děláte, anebo čím se cítíte být. Vy primárně jste, jak už jsem říkala, jednou laskavou energií. A jen na vás, jestli ji necháte tou bytostí proudit, a budete se s ní snažit sladit, abyste v souladu mohli tvořit vědomě to, co chcete žít, anebo jestli ne, jestli se na to vykašlete, budete to potlačovat, budete tvořit obrovský fiktivní příběh, který může být nádherný, v nádherných kulisách o tom, jak máte velký barák, dvě děti a manželku, a jste profesionální manažer firmy a snažíte a cítíte se perfektně a přitom moc dobře víte, že to tak není.
Ale ten strach to nechat bejt, myslím tady v sobě to nechat bejt a zjistit, kdo opravdu jste, je tak silný, že to můžete hrát i celoživotně. Stejně tak to může být opačně, že můžete hrát hororový příběh o tom, jak zkrátka podmínky vašeho života vám nedovolují zlepšit jeho stav. Můžete hrát hru na to, jak se nikdy nemůžete zvednout ze dna, jak musíte vždycky trpět a tak dále a tak dále. Buď se rozhodnete hrát hru a poznáte to jednoduše, nebudete se cítit niterně dobře, nebudete v pohodě, budete pod stresem a budete se srovnávat a soutěžit s lidmi. A nebo tu hru hrát nebudete, nebo se na ní vykašlete a budete se snažit primárně se sladit s tím, kdo jste doopravdy. To rozhodnutí je jenom a jenom na vás. Každopádně já bych vám teď ještě chtěla říct pár vás bude nějakým způsobem důležitá. Takže napřed informace k projektu a na závěr výzva na první týden po adventní neděli pro vás. Tak, co se týče novinek, ptáte se na vánoční nabídku. Vánoční nabídka knih je na odkazu u tohoto živého vysílání, prodloužila jsem ji o 3 dny. Ptáte se, proč nebude trvat až do Vánoc, protože opravdu bych chtěla, aby vánoční balík knih měl každý vyexpedovaný v klidu a bez stresu do vánočních svátků. Nechci řešit desítky e-mailů, které potom začínají většinou, že čekáte na knížku a ta nejde, nemůžu opravdu a nenesu zodpovědnost za to, že dopravci nestíhají už teď a v této energii vůbec nechci fungovat. Pokud chcete vánoční balík knih, teď ho máte k dispozici do konce týdne. Pokud budete chtít knihy jednotlivě, tak ty si můžete objednat kdykoliv, ale nebude garantováno doručení do Vánoc. Tak, to je věc, kterou jsem vám chtěla říct jako první. Jako druhá, Maják v srdci. Ano, taky knížka je ještě k dispozici. Myslím, že jich máme na skladě ještě kolem 100. A další dotisk potom bude až na nový rok. Takže pokud chcete knížku Maják v srdci, tu jsem tu někde měla. Doufám, že mě pořád vidíte. Další věc, o které bych chtěla mluvit, je přednášková tour v roce 2024. Ta bude na jaře po Moravě, potom bude v Praze a potom na podzim bude v ostatních částech České republiky. Již příští týden se dozvíte v aktualitách na webu přesná data a místa konání. Takže to jsou takové nejdůležitější věci. Jo, ještě vědomý kemp, tam ještě zbývá, myslím, 8 nebo 9 míst, pokud tam chcete být v březnu s námi. Podívejte se prosím taky na můj web a teď už jdem k tomu důležitému. A to je výzva prvního vysílání v poadventní pondělek. A ta výzva zní následovně. Jak víte, tak velkou nosnou energii mají slova, myšlenky a činy. Já bych vás chtěla poprosit, abyste každý jeden den v tomto týdnu někoho zcela vědomně v přítomném okamžiku prospěšně potěšili slovem, potěšili myšlenkou a potěšili činem. Což může vypadat tak, že zvednete telefon a někomu za něco poděkujete nebo ho za něco oceníte, to je slovo, že v myšlenkách se zaměříte na lidi, které nemáte moc rádi a zkusíte je ocenit za to, co na nich ocenit lze, protože neexistuje bytost, na které není ocenění nic. A ve třetí, poslední řadě uděláte nějakou drobnost pro kohokoliv. Ať už ho znáte, ať už ho neznáte, ať už to je někdo cizí, ať už to je někdo z rodiny. Zkrátka udělejte něco někomu pro radost. Pokud budete každý den se soustředit na to, že slovo, čin a myšlenka může proudit i tímto způsobem, tak budete o krok blíž k nové realitě. Budete o krok blíž sami k sobě. Budete o krok blíž k tomu člověku, kterým opravdu jste. A já ve vás věřím. Takže děkuju, že jste tady dneska byli. Děkuju, že jste čekali na toto vysílání. A děkuju,
že zkrátka společně dokážeme v Detoxikuj život vytvářet zázraky. Budu se na vás těšit opět za týden, opět v pondělí po druhé adventní neděli. A pokud vás zajímá téma, tak se těšte na zítřejší ranní newsletter, kde se dozvíte témata všech pondělků, které nás čekají ve společné energii. Mějte se fajn a mějte se krásně.